tím začínají rybářské závody. Spousta práce, spousta dobrovolníků, kteří se podílejí na přípravě. Tady to jsou krásný sety, že jo? Stane se, že se někdy zapadne do bahna, pak se to musí řešit druhým autem. To je takový mokro tam. Je tam takový mokro? Ne, protože to jenom navahlý odrosy a to mi bylo úplně, já bych tam nejel s oktávkou, to by nevěděl ani do toho vleku. Další pomocníci. Tak, kuchyň a vzadu připravená restaurace. Teď to začíná. Ještě neškrabeme za chvíli. Tady škrabeme, tady už je naškrabáno. To se musím kouknout. Bylo jich 10, ale mě přišli menší, než jste nachytali loni s Petrkem. Tak první chytající slečna. Čípa ty jsi, slečno. Jo? Ty jsi sekra? Jo? Máme to udělaný, já je mám udělaný v autě, počkej. Já jsem odplášen doma. Tak to je paráda. Že se tady potom líp bylo počasí, takže tady vzali jsme centrálu. Slyším mi tam vzadu, to jste udělali dobře, že jste ji dali dál. No. Ale kluci, pomůžete mi toho sem hodit? Jak moc aut? Tak holky už přišly. To právě uděláš tím posledním dotočením. Dobrý den. Já to umím. Nebo to je jiný tady to, než v hospodě, a my to budeme pokryvínko. Jo, a teď se to určitě dá. Tady je tlak. Tak pomalinku se to začíná scházet. Tady je vybaveno. Zelenou. Barvy hrajou roli jenom to, myslím, že první kole je červená, druhý kole je zelená. Každý si hned vylosuje 2 čísla. První zavádíte na červený štonty, druhý zavádíte na zelený štonty. Každý dostane tohle, To nevíte, a ono se, loni říkal Pavel, že se nechytla žádná pletice. Tohle je mraky. Víš, co se tady dostal ode mě, bude měl tohle, pravidla a ještě bude něco. No a nějaký základní věci musíš zopakovat. Pravidla by zase nedotknout. Je povolený krmení, jo. Tak hotovo? Druhý košík? Jsme si se měli dát, že možná by to Zápis. Tak ho nevytahuj do plnou. A ty máš ještě tady, no. Mohu udělat najednou, říct si něco jako... A příprava a čekání na zahájení. Není, ale vypadá hrozně, a tam, dobrý no.
Jedno musí být zelený a jedno červený. První kolo 6. Z druhé strany je to běluško napsaný. Jedno je červený. Čau. Ahoj. 12. Tak to budeš někdy tam vzadu. Ale druhý. Jo. A to je zase červený, to tam můžeš stát. No super. Máš i to tvoje. Zase moc tam to. Honzíko, můžu tě poprosit? Nebo či to no. Já vám ne. Víš, krutu mají dát. Ale to se hodí. Jak máš? Tak poslední instrukce se budou dávat a začne lov. Jo. Takže já bych se vás chtěl přivítat všechny na pořadí druhých rybářských závodech. Řeknu vám něco málo z pravidlů. Tady mladší než 10 let. A ten, kdo zvedne ti ruku, tak má tady taťku, mamku, někoho sebou. Není tady nikdo z vás sám, že ne? Až se ozve zatroubení čtyřkolky, tak začínáme chytat, to znamená, začínáte dávat návrady a může prostě libovolně chytat. Na registrační kartu, kterou mají u sebe, tak si budou psát... Tak. A za registrační kartičku si každý zodpovídáte sám, to znamená, skutečně si pohlídejte, ať ji nestratíte, ať ji někde prostě nezapomenete. Odstartováno! Pojď. První chycená ryba je línek. A to je další kapřík. Máš ho? To je taky hodně velký. Pěkný. Větší než můj. Podatko. Kouká. Za chvíli to bude 50 mm. No nějaká. Vůbec nejde na ruku. Tam aspoň verlibu. Koukni se na nás. Já se starým kladem lidi na budu, ať jsou v kondici. A ještě jednu platici. Co? Ještě jednu platici už. To je jaký nový styl. Tady něco zamotat, že jo? Kdo má? Tak je pauza. Grillují se tady krovásy, ryby, To jsem měl udělat tady stoleček. polívka je. Rybu, tak nečup, ale máš rybu, nepůjdej. Taky rybu. No. Tadyhle tu vem. Počkej ještě. Tomu přidej. Párek? Párek tak hodně. Co ty chceš? Matěj, musíš to držet ve dvou rukách. Matěj. Hospoda se nám plní. Pojedeme. Já nevím, vem si tam třeba 100. Super. Na co? Příprava na druhé kolo.
Za chvíli se to odtroubí. Ale jako takhle, provedeš pár kapek, když jako třeba doma nebo něco. Když jako... A začínáme druhé kolo. Já to pochopím. Smaju? Ať to. A bude konec letošního lovu. A je konec rybářských závodů, teď se rozčítat výsledky. Seberou se sumáře a chytat se může dál. Následuje vyhlášení vítězů, tak se to začíná houfovat. Takže na prvním místě se umístil Daniel Morávka. Zatleskáme. Perfektní, Danieli. Já ti gratuluju. Tady je tvůj list, aby si dal aspoň památku. A poprosím tě, peměstnu s výhrami a vyber si, kterou výhru jenom chceš. Ale a tohle každý, kdo bude chtít, no? A každý, kdo si budete pro výhru, tak si ještě vezmete Pexeso. Když ho chcete. No je to Daniel Morávka, já ho chci vidět. Tady stojí vedle tebe. Jestli ty, tak příští rok tě tady nechci vidět. A jo. Jsem rád, že jako druhou můžu vyhlásit holku a je to Veronika Mikulková, takže zatleskáme. Na třetím místě se umístil Vilém Auerek. Na čtvrtém místě Kristýna Komodiová. Víš, tak se když jak se zeptej, co to je, víš? Tak na pátém místě se umístila Milada Kubičková. To je takový světlo. Sedmé místo, poprosil bych šesté a sedmé místo Filipa Boťu a Honzu Beneše, aby přišli sem oba. Přijmete, tak jednou přijmu. Tak, deváté místo, kdo si myslíte, kdo nás zbývá? Lukáš Boťa, tak to vypadá sem rozence. Na desátém místě se umístila Vendula Křížová. Poslední místo, které vyhlašujeme, ale ostatní neodcházejte. Takže Kristián Klička 23 cm. Je to tak? Super. No takže. A kdo z ostatních, který nám zůstává? Chyt někdo z vás nějakou rybu? 12, jo. Štěpán chtěl 19 cm, 12, máme pravdu, sedí to, takže Štěpáne, gratuluju. Dvakrát mám jinou kartu, tak budeme doufat, že se zadaří příště. Ty jsi jaký chytil? 13. A teďko Petře, až posledně A největší rybu víte, kdo chytil? Byla to... Ostatně si ještě vezmou. Jo, jasně, určitě. Byla to Milada Kubičková. Miládko, kapra, 51 cm. Skutečně. Tak máš speciální cenu, já ti moc gratuluju. To asi úplně ze všech nejlepší. A dostaneš naviják. Asi se něco jiného, ať se vybere něco jiného. Strýda ti z toho moc nepůjde. A nebo chceš něco jiného? Tak si vem, co si vybereš, ale tak si vyber tady z těch cen Taky dvě. řekni, co je tak. Miládko, máme cenu. Máš cenu? Jo, vybrala jsi si. Takže ještě jednou gratulujeme. Mátejte. Jo, to se nepřipravilo. A kdo se Pexeso ještě? Tak se si vemte, kdo chcete, jo. Máme studenou. Je pivo? Tím končí rybářské závody Vukové.
Poradil jsem si. Everything you said we already knew, more or less. Well, here's something that you didn't know. 2 of those special atomic bombs haven't gone off.